Hezký den a vítejte v Praze 4, kde pro vás dnes máme velmi lukrativní nabídku v podobě možnosti koupě restaurace o celkové ploše 169 metrů čtverečních. Samotná restaurace si nevyžaduje žádné velké náklady na vybavení a zprovoznění. Je i hned a plně připravena pro využití jak pro hosty, tak pro přípravu jídla i zázemí zaměstnanců. Přímo před restaurací najdou celé rodiny s dětmi krásné dětské hřiště plné atrakcí. No a park samotný je velmi oblíbený pro svoje využití v rámci spousty volnočasových aktivit pro sportovní nadšence, ale na své si přijdou také ti, kteří si potřebují odpočnout po náročném dni a hledají klid v přírodě. Co třeba minigolf, disc golf nebo v poslední době velmi populární workout? I to najdete v blízkosti restaurace. Parkování najdete přímo u restaurace, ale skvělá dopravní dostupnost je sem také metrem, a to ze stanice Chodov. V docházkové vzdálenosti je také mateřská a základní škola i nedaleká Chodovská tvrz. Líbí se vám tohle místo, které skrývá obrovský nejen obchodní potenciál? Pak mě neváhejte kontaktovat pro bližší informace, případně osobní prohlídku. Těším se na vás!